a všichni si spolu zaspíváme. Vykoupíte z vašich hříchů. Smrťáku, ty vás, ty to tady pořádně prožeň. Pořádně to prožeň. Musíme se vyplatit. Utíkejte, vaše hříchy budou možná vyplaceny. Tady, aby se shromáždili zde za místním pódiem, abychom začali tím nejkrásnějším, a to je náš smrťák, maska nepřehlednutelná, která se vám ukáže ve své parádě. A jelikož jsem tady měl celý den spřežení, máme tady tři čerty a ty čerti maximálně umějí jenom jako zadupat. Zadupejte. A teď bych poprosil úplně fantastickou věc, naši líšeňskou kozu, naše líšeňské kozy. A teď dáme naši nejlepší a nejvíc složitou masku, a to je kobyla. Kobyla! Hej ha! Kobyla, tam, kobyla, hej ha! Hopsa! Cigonky na scénu! Cigoně! Dvě cikánky se brali všechny peníze, co jsme vybrali na šukačku, podpořit jsme chtěli a jsou, ne, nejsou, bych jim přivdil. Potlesk pro cikáně! Potlesk pro vodníky! A vodníci, musíte na mikráče, jasný, aby vás taky slyšeli ty lidi. Hodníci, hodnaj budaj, hodnaj máme mokrou zadnici. Slepice na scénu, prosím, nějaký slepičí tanec. Tak bažanti, teda oni jsou slepice, oni jsou bažanti. Ano, vidíte, to je nová metoda, jak vlk chytá slepice, používá k tomu svůj ocas, protože k bažantům patří co? Myslivec, a myslivec normálně vám ukáže, jak umí třeba střílet. Doufám, že trefí tu starou bažantici, jo? Toho malého by byla škoda. Ukazuju vám to, na co jste přispívali, na šukačku jste podporovali celý den. Ona je ctostná to žena, podívejte na tu zadnicu, aspoň 3-4 děti povrhne. Má i nějaký krásný přednosti, teď ukaž kozy, neukazuj zadek. Prsa, ano, kvůli dětem. A má dokonce to, co každý chlap by chtěl alespoň jednou ochutnat minimálně.
Ano, prosím solo. Ano, líšeňské tanečnice kankánu. Kankánu. Kankán. Potlač pro kankán. Zrychlíme, zrychlíme, zrychlíme. To je divný, že mají větší úspěch než ty krajkovajní, člověče, čím to je? To nejdůležitější přijde teď. Je potřeba si uvědomit, že kromě toho, že traktor Zetor, který nás podpořil, tak by se tato velká slavnost neodehrála bez podpory místeňské radnice Líšeňské a za vděčnost by její logo zvětšili. A chtěl bych prosím ukázat logo hlavního sponzora. Zde! Oh, a předklon, pořádně, předklon tanečnice, předkloním se. A tím pádem bych chtěl vyzvat ostatní sponzory, máme ještě dvě krásné plochy k pronájmu, takže dámy a pánové, kdybyste někdo měli zájem z korporátních zdrojů, tak zde je možnou umístit vaše reklamy. Celý rok jsme sbírali postřehy a údajně na Berclektově sednici je pořád pláto. A tak kalovci po líšni roznáší plato. A kdo za to může? Medvěd. A kdo chce teď zaparkovat před čárníkem, tak to může zaparkovat maximálně na 2 hodiny. Jináč mu dají policajti botu nebo mu dají lístek. A kdo za to může? Medvěd. A ještě ke všemu, když jsme u toho čárníka, pokud máte hlad a chcete si koupit buřty jako já, tak musíte mít vozek. A pokud ten vozek nemáte, tak vám buřty nedají. A kdo za to může? Medvěd! A v Líšeňských novinách, jestli jste to nevěděli, tak píšou zprávy rok starý. A kdo za to může? Medvěd! A to nejhorší, co jsme na něj vytáhli, místní cukrárně mají tak dobré zákusky, že jsme z toho všichni vyhraní jak prasata. A kdo za to může? Medvěd! To znamená, já navrhuju trest nejpřísnější. Zabijeme medvěda. A kdo souhlasí, ať zatleská. Zatleskáme všichni, protože ho chceme všichni zabít. A nebo nám to snadíte. Takže kde je myslivec? Pevná ruka, ostré oko. A jdeme na to. Medvěde, neunikneš k mému trestu. Myslivec, připravit ke střelbě. 3, 2, 1, teď! Netrefil se nic, spadli nám cigáni. Myslivče, cigáni spadnou. Cigáni kurva spadně. Ještě jednou myslivec střílí. Pozor, teď! Ajajaj, momentačka spadla, roková střelba je nebezpečná. Tak myslivec, jako co to je toto, ostrá ruka, pavné oko, tady šíce mrtvá. Tak ještě jedno, 3, 2, 1, střel! Zase vedle. No nic, takhle jsme měli popravit český maškary, ale to neprotahuje. Máme tady vodníky, oni mají ty lektvary záchrany. Vodníci, proberte masky, 1, 2, 3. Všichni jsme zachráněni, improvizace dokonána. A teď byste chtěli vědět, připomínám všem, že za rohem je vytopený barák, dělnický to dům, kde se rozlévá dobré pivo, dobré jídlo, dobré ženy, tam můžete potkat, pokud si je přivedete. A než se odejdete pryč, tak si ještě vyslechněte prostonárodní písně, které jsme si pro vás připravili. Yeah.